Pořád nepřestávej! Dobře si pán Hrhek! Nejseš útočník! Ale předtím! Pánové, připravte se! Toto hraj! Filipe, hraj! Koukej o holka! Jdi hrát, Lukáši, jdi hrát! Rudno! Rudno, pojď ven, vem ho ven! Lukáši, hraješ Peťa! Dosti! Tak dva! Ostatně se to divíče! Pánové, nehrajete náhodou! Zetu, dělejte! Lukáši! Dělejte zet! Nebyl vůbec, proboha. To snad není pravda. Pojďte přes ještě! Nebezpečně, tohle! Hned! A dáme! Tohle se celý jde, ale to je plíče! Pojďte to! Jedem! Pojďte!
balón zůstává v ráči a je střídáme. Výborně, Adame, ano, najdi si hráče. A jeden! Výborně, ano, nevadí, nevadí, pojď na svoje skvělí.